Drazí přátelé, Bůh vás již dávno znal a vyvolil vás, abyste se stali jeho dětmi. Duch svatý působil ve vašich srdcích, očistil vás krví Ježíše Krista, abyste žili životem jemu podobným. Ať vám Bůh bohatě žehná a vysvobozuje ze všech úzkostí a strachů. Díky a čest vzdejme Bohu, Otci našemu Pána Ježíše Krista, že pro jeho milosrdenství jsme mohli začít žít zcela nový život, plný naděje, protože Ježíš vstal z mrtvých. Teď patříte do jeho rodiny. Čeká vás tedy skvělé dědictví, které nepodléhá žádným změnám, ani nemůže být zkaženo. Je pro vás připraveno v nebi. Milí bratři a sestry, zdravím vás slovy, kterými apoštol Petr začíná svůj list, který píše lidem věřícím z různých koutů světa. Chci vás tady přivítat, i vás, kteří se díváte přes internet, a především chci přivítat našeho hosta, i když těsně předtím, než jsem šel na kazatelnu, jsem zjistil, že vlastně žádným hostem není, protože je domácím. Bratra mého kolegu z vikariátu Daniele Jokla, také aktuálně předsedu Rady Dorostové unie a vedoucího dorostového odboru Církve bratrské. Není tady náhodou. Pozval jsem ho naprosto záměrně za jistým účelem. On sám vám k tomu bude pak něco říkat. Já chci teď říct jedno. Už asi rok tady mluvíme o skautu, o založení skupiny pro menší děti. Sám mám informace jenom kusé, vím, že skauti vozí světlo s Betléma, vlakem a podobně ze sdělovacích prostředků. Vím, že skauting běží už i v naší církvi. Znám práci v normálním dorostu, ale doufám, že se dnes dozvím něco víc o tom, jak se dělá skaut v církvi bratrské. Tak proto je tady Daniel dnes pozván, proto přijal i službu kázáním a poté, až skončí dopolední shromáždění, máme takový pracovní setkání a aby jsme neměli hlad, tak si koupíme pizzu. A mám tady papírek z nástěnky, kdo z vás se přihlásili, tak samozřejmě pro vás pizzu nakoupím. Kdo by ještě přeci jenom chtěl o těch věcech vědět víc, tak mi řekněte, poslední šance je po shromáždění, tužku mám připravenou, protože po shromáždění jdu objednávat pizzu. Tak, zahajme prosím naše shromáždění zpěvem společné písně číslo 1 z kancionálu. Píseň číslo 1, Bože, tebe chválíme.
Četl jsem na začátku z toho Petrova listu a jak jsem na to přišel. Dnešní neděle má název Jako narozené děti a to není nadpis nebo nějaký název, který někdo vymyslel jen tak. To je právě citát z tohoto Petrova listu, kterými se snaží povzbudit křesťany, motivovat k trochu jinému životu, než jaký žili předtím, než uvěřili. A tak já vás počastuji v tuto chvíli ještě 3 úryvky, ukázkami z tohoto Petrova listu. Je to pár veršů z 1. a 2. kapitoly, takový mix. Nikdy jste ho neviděli a přece ho milujete. Ani teď ho ještě nevidíte a přece v něj věříte. Radujte se tedy nevýslovnou, velkolepou radostí, protože dosahujete cíle své víry, to jest spásy duší. Od 13. verše. Vaše mysl, ať je připravena, buďte střízliví a ostražití, celou svou naději upřete k daru Boží milosti, který vám bude dán při návratu Ježíše Krista. A tady je to už o těch dětech trochu. Žijte před Bohem jako jeho poslušné děti. Nedopusťte, aby váš charakter byl formován myšlením vašeho dřívějšího života bez Boha. A poslední úryvek, to už je z 2. kapitoly. A tak se zbavujte všech špatných vlastností, návyků a pocitů. Mezi ně patří nečestnost, závist, pomluvy a přetvářka. A znovu o dětech. Jste jako nemluvňátka, nově narozená pro Boží rodinu. A jako se nemluvně dožaduje mléka, tak i vy byste se měli živit Božím slovem. Číst je a přemýšlet o něm, abyste rostli ve víře a k spáse. Tak, tolik tedy z Petrova listu a já nyní poprosím band, aby jsme zpívali první písničku. Chci vás povzbudit, zpívejte s námi. Dnes budete určitě všechny 3 písničky znát. A první píseň bude Temnou divnou mlhou. K tomu bych dodal, že temnou divnou mlhu máme právě, když nejsme jako děti. To, jak jsme dospělí, tak furt máme nějakou mlhu.
uzdravena bude duše má. Řekni slovo, Pane, ať pomine tahle šedá tma. Řekni slovo a zázrak se stane, uzdravena bude duše má. Uzdravena bude duše má. Kdo můžete, tak povstaňte k modlitbě. Pane Ježíši Kriste, děkujeme, že i dnes se smíme k tobě obracet jako k našemu světlu, k našemu vůdci, k tobě, ke zmrtvých vstalému Kristu. A tak nám odpusť, kdykoliv žijeme v mlze, kdykoliv nám cokoliv kazí radost ze života s tebou. Odpusť nám, že se necháváme často svými starostmi různě zdeptat. A tak ti děkujeme za tento den a prosíme tě, abys nám dal slyšet tvé slovo. Amen. Posaďte se. Já mám tu pár oznámení, nikoli v těch, která jste dostali v pátek e-mailem, nebo pak jsou také na webu, to si můžete přečíst, ale taková trošku, která chci zdůraznit a třeba se tam ani nedostala. První věc, dnes večer vás chci pozvat na modlitebné setkání. Dnes konečně po x měsících tam můžu být i já, neboť neodjíždíme nikam, tak vás zvu večer v 18 hodin na modlitebnou chvíli. Pak mám, to chci zdůraznit, to sice v oznámení je, pozdrav od bratra Blahouše Košťáka, který přes bratra Daniele třeba nás pozdravuje. Pak tu mám zprávu o tom, že vlastně trošku zrychleně se sešlo nové staršostvo k prvnímu jednání. Nebylo to osobně, ale online, to je taková zajímavost. A my jsme totiž potřebovali rychle projednat první 4 témata, ukazuju 5, takhle. 4 témata. První, že v dubnu tady v modlitebně bude místo Darinky, která už tu práci nevykonává, uklízet sestra Barbora Vávrová. Není tady, tak ji nemůžeme popřát. Je tam. Jo. Tak mnoho štěstí, bájo. Druhá věc, hovořili jsme o tom, jak spustit ty práce na bytech, který tady máme. A došlo k takové změně, to o tom chci informovat. Dole už staršostvo opustilo nápad dělat tam domovnický byt, ale máme nový nápad udělat tam svobodárku pro mladé lidi, kteří studují třeba v Praze nebo potřebují začít žít samostatně a tak dále. Třetí věc, to ještě nebylo rozhodnuto, ještě vám neoznámím jméno rodiny, která bude tou domovnickou rodinou, neboť to ještě nevíme. Čtvrtý, bylo rozhodnuto o prodloužení nájmu. My tady, nevím, jestli víte, pronajímáme dole prostory v základní škole, která se jmenuje Škola srdcem, tak jsme rozhodli, že ten nájem se prodlouží a pojede se dál. Tak, jiná oznámení. K prvnímu normálnímu setkání staršostva, kde budeme volit hospodáře a místopředsedy a zapisovatele a tak dále, kdo jde v úterý příští týden. Tak, teď já si musím říct pomůcku. Tuhle knížku asi znáte, přivezl jsem do sboru bratr Alois Boháček, kazatel, a nechal nám tady 5 výtisků k dalšímu prodeji. Ale nějakým nedopatřením se stalo, že pár těch knížek zmizelo. My bychom rádi už ten prodej uzavřeli. Scháníme 5 knížek, 2 se našly, ty mám tamhle, už druhou ještě na stolečku, tak ještě 3 knížky nám někde lavírují, tak prosím, kdo je máte doma a nejste si vědomi, že byste za ně zaplatili 100 korun, tak buď dodejte knížku, nebo 100 korun. Děkuji. Ještě komu? Martinovi Hrbkovi, tento zprostředkovává.
Tak, to je vše za mě. Budeme zpívat druhou písničku Jen ty, pane můj. Kdo si ji chce najít v kancionálu, tak je to číslo 274. Jen ty, pane můj, jen ty svůj štít, má sláva, ty mou hlavu pozvedáš. Jen ty, pane můj, jen ty svůj štít, má sláva, ty mou hlavu pozvedáš. Mnoho je těch, kteří kolem volají, v Bohu žádnou pomoc nenajdeš. Mnoho je těch, kteří kolem volají, Bohu žádnou pomoc nenajdeš. Jen ty, pane můj, jen ty svůj štít, má sláva, ty mou hlavu pozvedáš. Jen ty, pane můj, jen ty svůj štít, má sláva, ty mou hlavu pozvedáš. Volal jsem k Pánu svému v úzkosti a on prosbu moji vyslyšel. Volal jsem k Pánu svému v úzkosti a on prosbu moji vyslyšel. Jen ty, pane můj, jen ty svůj štít, má sláva, ty mou hlavu pozvedáš. Jen ty, pane můj, jen ty svůj štít, má sláva, ty mou hlavu pozvedáš. Ty mi dáváš spánek, novou sílu, v novém dní mě znovu podpíráš. Ty mi dáváš spánek, novou sílu, v novém dní mě znovu podpíráš. Jen ty, pane můj, jen ty svůj štít, má sláva, ty mou hlavu pozvedáš. Jen ty, pane můj, jen ty svůj štít, má sláva, ty mou hlavu pozvedáš. Nebudu se bát ani tisíců těch, kdo mě pronásledují. A nebudu se bát ani tisíců těch, kdo mě pronásledují. Jen ty, pane můj, jen ty svůj štít, má sláva, ty mou hlavu pozvedáš. Jen ty, pane můj, jen ty svůj štít, má sláva, ty mou hlavu pozvedáš. Má sláva, ty mou hlavu pozvedáš. Já nyní poprosím sestru Gábinu Šímovou, jestli by mohla mít slovíčko pro děti. A už sem jde. Takže děti, pojďte dopředu. Tady někde na kupu jednu a poslouchejte. Dobré ráno. Milé děti, dneska začnu trochu ze široka. Zdravý životní styl. Wow. Určitě rozumíte, ne? Co můžeme dělat, abychom byli zdraví? Nebo co bychom měli dělat? Pojďte nám říct nějaká doporučení. Nejíst sladké věci. Dobře. Sportovat. Jasně, zkuste se zamyslet, co ještě vám rodiče říkají, co po vás chtějí, abyste dělali. Umývat si ruce. Určitě. Sportovat. Několikrát sportovat, jasně. Spát. Výborně, dostatek spánku, paráda. Prosím, pustit moji prezentaci. S tím, že začalo jaro, tak my jezdíme na chalupu často a na chalupě, jak se objevilo jaro, tak se objevily rostlinky, bylinky a my mnohé z nich sbíráme a
někdy preventivně si z nich děláme třeba čajíčky, někdy, když už jsme nemocní. Jo? Tak se dostáváme ke první kytičce a ještě bych chtěla říct, že některé budou jednodušší, některé budou těžší a můžete, kdyby nikdo nevěděl, pak využít třeba nápovědy ze sálu, že si dojdete, oni se vám třeba přihlásí, kdo bude vědět a poradí vám. Jo? Ale teď se nám hlásí první odpověď. Co to je? Divizna nebo Petr Klíč. Tak kdo z vás se umíte přiklonit? Divizna nebo Petr Klíč? Petr Klíč. Jasně, Petr Klíč. Bylo nám nápovědou i to první čtení, četli jsme z Petra, tak Petr Klíč neboli prvosenka jarní. Máme druhý obrázek. Pampeliška. To není Pampeliška. Tak můžete využít nápovědu ze sálu, porozhlídněte se a jděte se zeptat. Dojděte. Podběla. Výborně, tak se rychle dokázala poradit. Je to podběl lékařský, výborně. Prvosenka jarní sbíráme na čaj, na kašel, podběl také a toto při té směsi také přidáváme. Tak já teď nevím, kdo mi ještě neodpovídal. Lípa. Výborně, ano, strom a my z toho, co myslíte, že sbíráme? Ty květy, výborně. Takže když kvete lípa, tak sbíráme ty květy, sušíme a je z toho výborný čaj, když nám není dobře, bolí nás v krku, na kašel, všechno nám pomáhá. Můžeme dál? To je trošku těžší. Jitrocel. Souhlasíš? Jo, je to jitrocel. Výborně, je to jitrocel kopinatý, výborně. Tak ten nezbíráme, ale dělá se z toho, víte co? Obvazy. Úplně obvazy ne, nebo aspoň my to neděláme obvazy? Jitrocelový syrup. Výborně, zase na kašel jitrocelový syrup, ten si kupujeme z lékárny, ten si nevyrábíme sami. Výborná věc. Tak, tohle pozná každý. Maliny. A víš, co se z toho sbírá? Kromě těch dobrých plodů, tak co se sbírá ještě jiného? Listy. Výborně, listy se sbírají. Já nevím, kdo z vás to zažil, ale já, když jsem chodila do školy základní, tak jsme o prázdninách museli sbírat malinové listí, sušili a po prázdninách jsme to nosili do školy. A my to sami teďko nezbíráme, ale včera, když jsem si to hledala na internetu, no to je tak zázračná léčivá látka, až mě to překvapilo. Takže možná to ještě zvážíme. Myslím, že už je tam poslední, to je trošku těžší. Těžké větina na závěr. Tak, kdo bude vědět? Třezalka. Není to třezalka, je to podobné třezalce, těsně, kousíček, něco jiného. Podběl. Ten už jsme tam měli. Tak já už vás nebudu napínat, je to starček fuchsu. Moje babička tomu říkala kycol a je to dobré na rány, na hojení ran, když se třeba zraníte. Můj tatínek kdysi na stavbě se píchnul hřebík do nohy a babička mu uvařila odvar z kycolu, který měla nasušený doma a nezanítilo se, uzdravilo se to. Výborně. Tak prosím dál. Stačí nám pro život sbírat bylinky a dělat další zdravé věci, co jste předtím vyjmenovali, jako sportovat, nejít moc sladkého, hodně spát. Co myslíte? Určitě ne. Určitě ne, když se takhle ptám. A teď už se dostáváme k tomu, proč o tom mluvím. Prosím, další obrázek. Svíce nohám mým je slovo tvé a světlo stezce mé. Prosím, tím bych chtěla říci, že důležité každý den, kromě toho pohybu a dlouhého spánku, je otevírat Bibli, případně chodit v neděli sem do shromáždění, kde tu Bibli otevíráme společně a pak svíce nám dělá světlo, stejně tak, jako když si čteme slova té Bible a světlo stezce mé září nám cestu, aby jsme neklopítali a mohli jít za Pánem Bohem. Děkuji. Tak, děkuji za slovíčko. Budeme zpívat třetí písničku, taky dobře známou. Jen se dívej na ptáčky.
kteří žijí tak zdravě. Besídka asi je, ano, je, opravdu. Je to číslo 72 z kancionálu, kdo si chcete najít slova. Tak a nyní již poprosím Daniela, aby se ujal slova. Dobré ráno. Ještě to není ani 30 let, co jsem tady byl členem ve sboru, takže jsem nadšen, že některé z vás vidím a jako mám na to výborné vzpomínky a jsem rád, že vás zase můžu vidět. Jinak pořád jsem ženatý a mám 3 děti, ty už nějakým způsobem vylítly a v současné době poslední 3 roky s manželkou chodíme do kostela na Zápraží, těsně na rozhraní Prahy v Úholičkách, který spadá pod Prahu 6. Tématem dnešního slova je český sen. Možná někomu z vás se vybaví ten dokument, který vlastně zastřešila tuším Česká televize. A ten český sen spočíval v tom, že se měl otevřít velký obchodní dům, kde byly super ceny za elektroniku. Tehdejší sen pro mnohé z nás. A jak se ukázalo, tak vlastně, jak se říká dneska, byl to fake, vlastně to nebyla pravda. Když tam lidi doběhli, tak to byly jenom transparenty. A otázkou, co je snem českým pro nás dnes, pro každého z nás. Máme nějaký sen? Je sen jenom něco negativního, jako bylo v tom dokumentu? Nebo je to něco pozitivního? Jaký je český sen? Je pro nás dneska českým snem, možná pro ty mladší, mít vlastní bydlení, nedostižný sen, nebo bydlení za Prahou, oktávku v kombíku, vystudované děti, co je snem. A já bych za chvíli poprosil, aby jsme pustili úvodní video, které je také o českém snu, trošku netradičně, sen, který měly vlastně naše babičky, nebo možná spíš prababičky. A ten sen se stal skutečností. Není to duchovní sen, je to sekulární sen. A zajímavou úlohu v tom snu hráli mladí lidé. A tak bych rád, aby jsme si pustili ne celé, ale ukázku,
co mladí lidé dokážou a jakou roli v tom hrajou třeba ty starší nebo mohou hrát. Takže poprosím o tu krátkou ukázku. Píše se rok 1918, na světě doutnají poslední plameny první světové války a uprostřed Evropy vzniká nová země. Československo zažívá první dny své existence a samostatnosti. Koruna se stává novou měnou, vzniká parlament, soudnictví a ještě nedávno neexistující demokratický stát se po dlouhotrvajících snahách dává do pohybu. Na pozadí těchto událostí ale už tehdy fungovala velice mladá organizace, která hned druhý den po vzniku republiky zasáhla do událostí natolik, až lze bez nadsázky říct, že doslova pomáhala udržet její chod. Byli to právě skauti, kdo vytvořil náhradní poštovní síť, díky které mohly čerstvě převzaté úřady vůbec fungovat. Doručování pošty totiž měla tehdy na starosti rakouská poštovní správa, které ale nebylo možné důvěřovat. Skauti se tak stali prvními československými kurýry a po dobu prvního měsíce ve směnách doručovali dopisy, pozvánky, tajné depeše a telegramy. Dál ale pomáhali zajistit třeba i stěhování Národního výboru, udržovali pořádek v bouřlivé atmosféře jásajících davů nebo eskortovali válečné zajatce do československých kasáren. Dokonce už během války spolupracovali s Červeným křížem, kde se skauti starali o zajišťování charitativních akcí a pomáhali pečovat o děti vojáků, kteří narukovali. Skaut byl od svého samotného počátku vyloženě samostatná organizace, založená nikoliv na politických, ale na morálních zásadách. V jádru skautské ideologie byl vždy všestranný rozvoj osobnosti, samostatnost, pomoc druhým, spolupráce a čest. Tehdy ještě ale nikdo nevěděl, jaké brutalitě budou tyto zásady v nadcházejících letech podrobeny. Rozhodl jsem se prohlásit. Další sen, který snil mladý Přemysl Pitter, nevím, kdo z vás zná Přemysla Pittera. Asi většina z nás zná Sira Winstona Churchilla, Winstona, který zachránil více jak 500 dětí, ale Přemysl Pitter, když jako mladý člověk v 18 letech byl na frontové linii v první světové válce, tak najednou se ho dotknul Bůh a on vylez ze zákopu, tam prostě stříleli všude okolo a on si tam klek a prožil nějaké setkání s Bohem a rozhodl se, že už nikdy nechce, aby vznikla válka. A potom stál částečně u založení Červeného kříže. Ale svůj sen, když přišla nakonec ta druhá světová válka, tak jeho sen spočíval v tom, že zachraňoval židovské děti. Zachránil přes 2000 dětí. A když skončila válka a vlastně docházelo k pronásledování nacistických dětí, německých dětí, které se i zbavovaly matky, které měly s německými vojáky, tak vlastně zachraňoval i ty německé děti. Přes 2000 sehnal zámky, které mu půjčily české a on se tam o ty děti staral. Pak šla po něm STB a nakonec musel odejít na západ. Ale to je český sen a tento Přemysl Pitter mimochodem kázal i v církvi bratrské. Někdy se postavil na Staromáku a u vlastně sochy Husa kázal, měl tam několik set lidí. To byl jeho český sen. Byl mladý. A nedávno jsem byl na biblické hodině jednoho spřáteleného sboru ekumenického a jak byla to menší biblická hodina a byla diskuze a jedna žena, matka v mém věku, tam nadhodila téma, že se setkává s mladými lidmi, kteří nemají pro co žít. Nemají žádný sen. Nemají smysl. Proč? Nechtějí založit rodinu, nechtějí ničeho dosáhnout v práci. Proč? Říkala, že na ně doléhá tíha zničené přírody, planety, která rychle spěje k zániku. Nemožnost získat vlastní bydlení. Tak proč se ještě snažit? Přiznám se, že mi to přišlo moc silné, těžko uvěřitelné, že je to až tak vážné. Ale vedle seděl mladík, který skončil studia
A říkal, jo, to je pravda, já to můžu potvrdit. Já jsem taky jako ještě nedávno to takto prožíval a na internetu jsme se spojovali do diskuzního fóra, kde jsme vlastně společně tohle probírali a žili svůj nesen. A otevřel bych ještě další příběh, tentokrát ten příběh je z Bible, také je o snu. Poprosil bych Pavla, jestli by přečet 1. Samuelovu 3. kapitolu, 1. až 4. verš. Také o snu. Chlapec Samuel sloužil Hospodinu v přítomnosti Élího. V oněch dnech bylo Hospodinovo slovo vzácné a vidění nebylo obvyklé. V onom čase se stalo, že Élí ležel na svém místě, jeho oči už začínaly slábnout, takže neviděl. Boží lampa ještě nezhasla a Samuel ležel v Hospodinově chrámě, kde byla boží truhla. Tehdy Hospodin zavolal Samuela a on odpověděl, tady jsem. Samuel mladý měl nějaké vidění, já jsem to nazval snem. Něco se tam stalo, jakoby akusticky ho Hospodin volá. Tak to je 3. příběh. 1. příběh byl vlastně ty skauti, kteří pomáhali při vzniku republiky a jejich sen se splnil. A ta role těch starších byla, že jim to vlastně umožnili, že jim pomohli. Ten další příběh, vlastně příběh z té biblické hodiny, kdy ti mladí vlastně prožívají stres nad zničenou přírodou, tak jak jim můžou pomoci ti starší? Pomohli jim? Pomohli jsme jim? A poslední příběh je příběh Elího. Jakou roli v tom hraje někdo starší? Když se zaměřujeme na ten poslední příběh toho mladého Elího, tak čteme, že v té době vidění nebylo obvyklé. Řekněme, můžeme parafrázovat, sny nebyly obvyklé. Možná i dnes nemáme takové biblické sny, není to obvyklé. Dále čteme, že vlastně Elího oči začaly slábnout, takže již neviděl. Přemýšlím, jestli jsme četli tenhle ten text. Jo, dobrý. Já jsem tam asi zaměnil jednou Samuele a Elího. Samuel je ten mladý a Elí je ten starší, tak se omlouvám. Ale někteří, kdo nespí, tak se to chytli. I když je to celé o snu, tak ještě prosím nespěte. A čteme, že ten starší, ten Elí, už neviděl. A můžeme si říct jasně, už měl asi zákal, někteří už to znáte, běhají ty pavoučci a pak už nevidíte. Ale profesor Byč si myslí, vykladač, že to bylo ještě víc obrazně, že už jako nebyl schopen vidět duchovně. Neviděl. Možná neviděl, kdo znáte víc Bibli, tak neviděl, jak se chovali jeho synové, nechtěl to vidět. A nebyl schopen vidět nějaké zjevení, nějaký větší sen. A na druhou stranu vlastně ten mladík Samuel je u lampy, která nezhasla a zas v tom je možná určitý obraz, symbol naděje, světlo. Tak 2 protiklady. Člověk už nevidí stárnoucí zrak a světlo, krásné světlo Samuele. A ta generace ztratila ten prostřední příběh z té biblické hodiny, kdy ta mladá generace ztratila svůj sen. Tam se to týkalo krajiny. Možná jim chyběl někdo, kdo by jim poradil, že i krajině lze pomáhat, že existují projekty Živá krajina, Chytrá krajina, že můžete dělat tůně a pomoc přírodě. Možná tam chyběly tyhle starší. A co je ale zajímavé, že i když ten Elí byl starší,
tak úplně neoslepl. Je napsáno, že špatně viděl, ale nebyl ještě slepý. Ještě tam byla šance. A tak bych to chtěl vzít i na nás, že možná my, kteří jsme o něco starší než vy mladí, tak už se nám lecos v životě nepovedlo, v manželství, ve výchově, v širší rodině, v zaměstnání a možná už jsme ztratili naději na nějaký lepší sen, že ještě je možné žít nějaký sen. A tady je zajímavé, že vlastně ten starší Elí to nevzdal a ještě se chytil nějakého snu. Ještě je šance možná v něčem pomoci mít svůj sen pro své dospělé děti nebo i pro své vnoučky nebo pro své okolí. Ten sen u něj spočíval v tom pomoct vychovat někoho mladšího. V kazateli je napsáno, neboť s mnohým plahočením přichází sen. Tak mnozí z nás určitě zažili dlouhé plahočení a možná toužíme po snu. Možná každý z nás potřebuje nějaký svůj sen o manželství, dětech, o svém sboru, o svém dorostu, o svých vnoučatech. Poprosil bych další biblický text Pavla, a sice z Evangelia Jana, Jan 9:39. A Ježíš řekl, já jsem přišel na tento svět k soudu, aby ti, kteří nevidí, viděli. A ti, kteří vidí, se stali slepými. Uslyšeli to někteří z farizeů, kteří byli s ním a řekli mu, jsme snad i my slepí? Ježíš jim řekl, kdybyste byli slepí, neměli byste hřích. Vy však říkáte, vidíme, proto váš hřích zůstává. Díky. Vidíme, že zase se tu mluví o zraku a o sleposti, ale o takové vnitřní sleposti. A je to těžké nebýt slepý, čím je člověk starší, má více zkušeností, má pocit, že už ví, jak ten svět funguje, ale a někdy i mladý. A nicméně, když máme pocit, že už to víme, tak vlastně nic nevidíme, jsme slepí. Přiznám se, je to pro mě těžké si říct, jo, to jsem já, ten farizej, ten, který má pocit, že už spoustu věcí ví, ale vlastně zjišťuji, že jsem slepý. Když jsem před pár lety začal pracovat s dorostem, tak jsem vlastně se setkával s vedoucími, objížděl jsem je a všichni říkali, nemáme děti a nemáme vedoucí. Ale hlavně nemáme děti. Ty vedoucí, to bychom ještě nějak dohromady dali. A tak jsem vlastně obcházel všechny služby křesťanské, které pracují s dětmi, ale přišlo mi, že všechno je podobné. A pak jsem vlastně narazil na jednoho staršího muže, 60+, který dneska mu je, už mu bylo více jak 60, 65, dneska mu je přes 70. Ale on se zachoval jako Elí. Také v životě mu některé věci nevyšly, on prožil rozvod, otevřeně to popisuje ve své knize, ale tenhle ten člověk vlastně začal pracovat s mládeží, s dětmi v rámci skautu, který se snažil dělat křesťansky. První rok dal dohromady 10 děcek, druhý rok dalších 10, za 10 let jich měl 100. To je příběh, který i v církvi bratrsky známe. Máme 2 dorosty v republice, který mají kolem těch 100 děcek. Ale za dalších roky, během dalších 10 let, to vyrostlo na 350 děcek. To je neuvěřitelný sen, nám se zdá nereálný, ale jemu se stal. On nezahořkl přes svoje životní selhání, ale šel do toho dál. A tak jsme si kladli otázku, jestli několik let, jestli něco podobného neuděláme i pro naše
naše sbory. Zjistili jsme, že vlastně ten příběh toho skautského hnutí není jenom jeho příběhem, ale že v České republice vlastně tohleto hnutí vyrostlo z 13 000 na 72 000 dětí a vedoucích za 15 let. 75%. A zjistili jsme, že vlastně že to lze spojit s křesťanstvím, naopak, že zakladatel Sir Baden-Powell chtěl být misionář a byl synem faráře, což jsem nevěděl 10letí. A že z prvním principů je odpovědnost k Bohu. Skauti jsou odpovědní Bohu. Tak to byl jeden příběh. A vlastně myslím si, že ještě víc mě šokovalo, když jsem zjistil, že máme i příběhy z naší historie církve, když v roce 1709 byly zavřeny protestantské kostely na Těšínsku a rodiny se modlily za to, aby byly opět otevřeny ty kostely, ale modlili se doma. No načež některé děti začaly chodit na louku a začaly se tam modlit. A to je realita, není to fikce. A nějaký starší kluk tam přečetl něco z Bible, žalmy, modlili se, zpívali. Rodiče se báli, aby je vojáci nějakým způsobem, nebo drábové, aby jim neublížili, takže je nepouštěli. V kronikách je napsáno, že zamykali dveře a ty děcka utíkaly oknama. Rodiče měli oprávněnou obavu, skutečně tam přišel dráb to rozehnat, poslali ho tam. A když to viděl, tak nakonec odešel, nerozehnal to. Neuvěřil teda, ale jako nerozehnal to. A pokračovalo to dál, že se tam vlastně scházelo 10, 50, 100 tisíc dětí. Modlili se a nakonec kostely se otevřely. A vzniklo z toho hnutí, které vlastně inspirovalo obnovenou jednotu bratrskou. To všechno dokážou mladí lidé. Já jsem zažil takový svůj sen tady na Smíchově, když byl tady zmíněn Blahuš Košťák, tehdy jsme říkali strýček Blahuš. A já jsem byl na prvním táboře v 8 letech a byl v lese a úplně jsem tím byl uchvácený. Byl to úplně něco jiného škola. Škola, nejsem asi úplně studijní typ, nebavila mě, i ty vztahy nebyly nějaký super. Ale když jsem přišel do dorostu, a pak ho později vedl vlastně Honza Štorek a Petr Masopust, tak to pro mě byl český sen. Byl to pro mě takový ráj. Zpětně jsem zjistil, že to, co jsme a někteří z vás zažili, takže byl vlastně křesťanský skaut, akorát jsme neměli šátky, ty košile jsme měli. Takže pro vás nic nového. Úžasné pro mě bylo, že jsem vlastně zjistil další sen, který se tady stal na Smíchově realitou, když se vlastně postavila tady ta budova, byla to i tělocvična, tak to byl sen nějakých našich předků. Sny. Ale není to snílkovství? Vždyť Bible také mluví jinak o snu. A já bych poprosil Pavla o další text. Kazatel, 5. kapitola, 6. verš. Vždyť při množství snů se množí i marnosti a řeči. Ty se však boj Boha. Kde mnoho snů, tam samá pomíjivost, tak máme snít. Není to pro snílky? Každého určitě známe někoho, kdo neustále o něčem mluví, přichází s novými nápady a nikdy nic nerealizuje. Tak to má být výsledek toho dnešního povídání. Jsem pracoval v jedné firmě stavební a tam měli takové motto: měníme sny v realitu.
oni to skutečně dělali. Brali ty nejhorší projekty stavební a postavili to a zrealizovali. Měníme sny v realitu. Když jsem před pár lety začal pracovat v církvi, tak jsem měl pocit, že bychom si mohli dát jiné motto. Nic není možné. Ale my jsme církev, všechno je možné. Co je tvým nebo mým snem, který se dá realizovat? Myslím, že u těch snů je důležité dokázat se poohlédnout, co z toho se dá realizovat. Dá se realizovat domácí biblická skupinka dokonce se sousedy. Existují zajímavé, Discovery Bible má vlastně takovou pomůcku, jak pomocí 3 otázek s těmi sousedy dělat biblickou. My jsme to taky zkusili s manželkou a vlastně jsme rádi, že nás z vesnice chodí 10 plus ještě další okolo. A vlastně to není vůbec žádný výklad. Dostanou dopředu biblický text, oni si to vyžádali, aby starší chlapi nevypadali jako jelita. Takže si dopředu googlují výklady, potom je to těžší. A přijdem, přečtem biblický text a oni sami říkají, na co přišli. Většina z toho jsou výborné postřehy, málo kdy nějaká hereze. Fakt úžasné. Je to možné. Co je sen pro tebe a pro mne? S tvými dětmi, vnoučaty, s dorostem, s mládeží, s tímto sborem? Máš ještě nějaký sen? Budeš se modlit za to, aby ti Bůh dal sen? Je to ten sen jenom obrazný? Nebo skutečně člověk může dostat sen? Je tam napsáno v Bibli, v posledním čase dostáváme sny. Já jako typický CB samozřejmě jsem na sny moc nevěřil, ale vykradli nám byt nebo dům a během 3 hodin jenom jsme si odskočili. Dokonce tam ještě někdo byl, takže ho vyplašil, tak stačil ukrást nějaký počítače s nějakou prací několika měsíční a pár věcí ukradli. A potom dcera měla sen, že ten zloděj se vrátil. Ten notebook, který byl ukraden, tak se nakonec jako našel, někde ho našla policie v nějakém bazaru, takže to bylo super. Ale dcera měla sen, kdy ten zloděj ve snu říkal, vrať mi ten notebook. Tak jsme se zaspáli a v obden nám ukradl auto. Takže to je způsob, jak mě Pán Bůh donutil brát sny vážně. Čteme o tom i v písmu. Poprosil další text, známý z proroka Joela o posledních časech. 3. kapitola. Potom se stane, že vylejí svého ducha na každé tělo. Vaši synové a vaše dcery budou prorokovat. Vaši starci budou mít sny a vaši mládenci budou mít vidění. Také na otroky a otrokyně vylejí v oněch dnech svého ducha. Díky. Je tam naděje pro všechny, nejenom pro mladé, ale i pro nás starší. I nám Bůh může dávat sny. I my, kteří jsme v mnohem selhali, tak Bůh dává novou naději. Může dát nový sen. Amen. Budeme zpívat píseň z kancionálu číslo 536, 536, o požehnej nám, Pane. Píseň 536 o požehnej nám, Pane. Díky za krásný zpěv i varhany, i tady tu folkovou opravdu nádhera. Děkuji. Takže 536.
teď by následovala taková krátká, tichá chvíle, kdybychom se mohli zamýšlet nad tím, co jsme slyšeli, nebo vás Bůh oslovil úplně něčím jiným. A kdyby jsme v této tiché chvíli mohli povstat, pokud můžete, takže prosím, zkusme být chvíli s Pánem Bohem sami. Otče, děkujeme ti za to, že ty máš s námi trpělivost. Děkuji ti za to, že když přes mnohé poklesky, tak ty s námi pořád počítáš. Máš plán B, C, D, E, F, G až do konce abecedy. Tak děkujeme ti za to, za tvoji velkou schovívavost. Prosíme tě, aby jsme dokázali být schovívaví k těm okolo nás. Prosíme tě, aby jsme nebrali naději těm kolem nás. A prosíme tě, aby ty si nám ukázal svoji vůli v našich životech, co po nás chceš, abychom posunuli někam dál, někam ke svému snu. Amen. Můžete zůstat stát, ještě dám požehnání. Tomu pak, který působením své moci mezi námi může učinit neskonale víc, než zač prosíme a co si dovedeme představit, jemu samému buď sláva v církvi a v Kristu Ježíši po všecka pokolení na věky. Amen. Můžete se posadit? Já bych ještě teďka měl krátkou prezentaci. Jsem se vlastně pořádně nepředstavil. Pracuji s dorostem v církvi bratrské, ale on mě představil Pavel. Takže dalo by se říct, že se snažíme podpořit vaše sny. Jsme tu pro vás. Pracujeme s cílovou skupinou od 4 let. Jsou dorosty, které vlastně začínají už od 4 let a nejsou to dorosty. Jsou to takové vlastně maminky nebo tatíci s dětmi. Dneska hodně frčí ty lesní školky, tak to je jedna z možností mít tak něco takového v křesťanském duchu. Ano, protože nebylo dostatek dětí, tak vlastně jedním z důvodů bylo založení skautu křesťanského vlastního, který jsme založili před 2 lety a něco. Za ty 2 roky ještě máme 10 oddílů, teďka se chystají další. 50% dětí a více jsou z nevěřících rodin. Z nějakého důvodu lidé k tomu mají důvěru, podobně jako když máte křesťanskou školu. Když je to křesťanství s něčím spojené, tak je to pro ně čitelné a důvěryhodné. Takže my se tím netajíme, že jsme křesťanský skaut. A nedávno vlastně jeden oddíl, jeden dorost, který měl velmi málo děcek, tak rozhodli se založit skaut, tradiční sbor, jeden z nejstarších, a navštívili první školu a po první návštěvě měli 28 dětí přihlášených, takže zavřeli přihlašování. Takže takový typický problém našich dorostů, moc dětí, musíme to zavřít.
Snažili jsme se vytvořit, inspirovali jsme se skautskou výchovnou metodou, ale dotvořili jsme ji podle našich vlastně zkušeností a do naší situace tak, aby měla mnohem větší duchovní vliv. Takže to nazýváme výchovný systém, jednak na úrovni dítěte, jednotlivce. Je to systém různých kurzů. Začínáme už vlastně v rámci, kdo zná biblickou stezku, tu jsme také otevřeli od 4 let. A vlastně máme tomu přizpůsobené i materiály. To je jak, kdybyste to není kravička. Tuhle tu nejmladší kategorii běží vlastně rodiče s dětmi. Asi stezku mnozí z vás znají, tak jenom, že ta nová kategorie poslední 2 roky, 4 až 7 let. Pak zjistili jsme, že pak máme rácovskou školu pro výchovu 15letých a starších. Navázali jsme na skvělou tradici našich předchůdců, akorát jsme se v posledních letech ji udělali víc zážitkovou. Takže když přijdete na akci, tak není to tak, že si v 15 sednete a posloucháte, jak se dělá výprava. Přijdete a rovnou se rozjede výprava, spíte venku, děláte si vlastní jídlo a tak dál. Cílem je, aby když odjedou, tak ty starší byli schopni připravit celý víkend, duchovní program a všechno, a ty mladší nějaké slovíčko a nějaké jednodušší věci. Vedoucák, viděli jsme, že je problém, že chybí dostatek hlavních vedoucích, že takový trend, že půlka vedoucích je 40+, ty to táhnou, dokud se nezhroutí, a když se zhroutí, tak to rychle přehodí na někoho mladšího. Tak to je kurz, který část víkendu je online a část je v přírodě, tak má za cíl vychovat hlavní vedoucí. Snažíme se pracovat v regionech. Tady pro tento region Prahu a okolí je regionálním koordinátorem, říkáme sharemanem, protože ten region je Sherwood, tak sharemanem je Ondra Malý, kterýho možná znáte. Rodiče chodili na Smíchov. Všechno začíná na Smíchově. Takže tady jsou další. Jeden nám chybí, vždycky nám někdo chybí v regionu. Chápeme, že vedoucí mají spoustu práce, takže se snažíme jim tu práci usnadnit a děláme takové regionální festivaly, říkáme tomu Mega Sherwoody. Vím, že se zúčastňujete, že jste na tom byli několikrát, tak to jako je regionální festival na víkend. Letos zase budou na podzim. Plus do toho je ten velký festival, sjezd dorostu, Mega sjezd, který byl loni na podzim. Dále, kam stačí vzít děti a vedoucí a jet, je dlouhodobá akce Sion, kterou dělá Vlastík, zejména pro Čechy, tak taky se tam sejde množství dětí a vedoucích kolem 300. Dále si uvědomujeme, že i vedoucí potřebuje od někud čerpat, zvláště když vyhoří a je vyčerpaný, takže poslední téma bylo na téma vyhoření. Bylo na loni. Zaznamenali jsme takovou touhu od některých vedoucích po hlubším biblickém vzdělávání, takže jsme iniciovali konferenci Open It, letní biblickou školu pro mladé 17+. A perfektně to jako organizuje a ty programy dělá Miloš Poborský, ředitel ETS. ETS to dělá a ve spolupráci s ještě odborem mládeže. Je to neuvěřitelné, ale vlastně ty mladí lidé se vracejí s chutí a nadšený číst Bibli. Tak to mně přijde jako velmi, velmi dobře to dělají. Tak doporučuji, i letos to bude už 3. ročník. Ten celý náš výchovný systém jsme si uvědomili, že nestačí jenom někde na prezentaci, ale že je důležité ho nějak sepsat, takže jsme loni na podzim vydali knihu Kompas. To je příručka pro vedení křesťanských dorostů, oddílů a klubů. A letos chystáme začátek podcastu pro tu mladší generaci. Naší takovou touhou, snem je probuzení mezi dětmi
naší kotlině. Máme 3 principy našeho výchovného systému. Lásku k Bohu, lásku k sobě a lásku k druhým. Matouš 22. Krátká statistika, co jsme dělali loni. Tak měli jsme 16 kurzů a akcí, 1582 účastníků, největší byl Megasjezd, 710 plus nějakých 80 dobrovolníků. Biblická stezka každý rok v 8 regionech, k tomu ještě finále, takže to se vlastně zúčastnilo celkem 669 dětí. Rádcovská škola tam jezdí pravidelně kolem těch 40. Nakopávačka, to je akce pro skautské oddíly, pro jejich podporu. Vedoucák, to je pro hlavní vedoucí. Mega Sherwood je lokální festival. Čerpadlo je konference. Rádi se inspirujeme od ostatních organizací a spolupracujeme s nimi. Už 2. rokem jsme pořádali v rámci konference, kterou dělá Evangelikální aliance. Konference, jak mi to vypadlo. Byla teďka na jaře. Evangelikální fórum se to jmenuje. Tak děláme vlastní network pro organizace pracujícími s dětmi, ale rádi se inspirujeme prostě i od třeba Pathfindeři, mají skvělé věci, Royal Rangers a tak dále, a tak dále. Měli jsme tu na návštěvě náčelníka z Kalvínových kadetů, tak je to pro nás inspirace nebo potvrzení nějakého směru, třeba práce v regionech nebo různé další věci. Jsme rádi, že se nám rozrost tým. Když jsem nastupoval, tak jsme byli 2. Takže teďka velká část těch lidí to dělá po práci jako dobrovolně, ale uvědomili jsme si, že ne všichni zvládají chodit do civilního zaměstnání, mít rodinu, vést vlastní dorost, pomáhat ve sboru a k tomu ještě pomáhat celorepublikově. A nechceme brát vlastně lidi z jejich sborů, z jejich služeb ve sborech, takže některé jsme začali financovat a ten zdroj financování je různý, ale obecně, když se stanete vlastně součástí Dorostové unie, což je servisní organizace dorostového odboru, tak tím, že zaplatíte členské poplatky, tak se podílíte 1/10 na financování a dostanete 10krát tolik. Jistota 10násobku. Jo, tady jaké máte výhody, když jste členové, tak krom toho, že podpoříte Boží dílo, tak máte i praktické výhody. A hledáme 300 lidí nebo Kornéliů, kteří by byli ochotni nám podpořit měsíčně jakoukoliv částkou, aby ta práce mohla pokračovat na našem snu. Takže děkuji. Pokud máte nějaké dotazy, tak samozřejmě po bohoslužbách nebo na obědě rád zodpovím. Na závěr naší bohoslužby zaspíváme píseň z kancionálu číslo 441. Pán, vůdce můj. Píseň z kancionálu číslo 441. Pán, vůdce můj.